Tak Tomíku. Tak tohle to jsou ty nejlepší oříšky z Piemontu. A my se teď budeme podívat tady do sadu, hned za dům, jak se sbírají. Chceš? Alberto, thank you for the inviting to this wonderful farm. We are here now at the our land, looking on nocciolas, on nuts which are growing and starting to be harvested. Could you tell us what is so perfect about your nuts and why it's the best and the famous nuts on the world? Yes, because this variety of nuts is rich of oil, a taste incredible. Mm-hmm. Also for the variety, for the soil and this plant and this area. So it's the oil which is inside those nuts which makes the taste so smooth. Podívej, jak to krásně peče. Vidíš? And what makes the sweetness of the nuts? Also the process, because our methodology is bring the nuts, and when you broken the shell in fast process, you roast it and using everything fresh. Takže Tomíku, tenhle stroj se používá na sbírání oříšků ze země, protože jenom ty oříšky, co spadnou na zem, tak jsou správně zralé. Tahle mašinka má tady vepředu takhle lopatičky, které vlastně sbírají jeden oříšek za druhým, a tohle funguje jako velký vysavač. Tady jsou větráky, které tlačí vzduch, a jsou tam kvůli tomu, aby oddělili lístečky od těch oříšků. Lístečky vylítnou zase z druhé strany ven, ale oříšky spadnou do takového košíku, který je tady vzadu. To je plyn brzda. Jo, little bit. I will go slowly. Pozor na oči. Tomíku, tak co, jaký to bylo tohleto? Dobrý. Přijdeš sem na brigádu, až budeš větší? Budeš tady s tím jezdit a sbírat oříšky? Nevím. Nevíš, ale budeš. Tady se to tudíž třídí. Ty ořeky podle velikosti. A ještě to z toho loupe tu šlupku. Bude hrozný racho tady. Viděli jsme tady velkou mašinu, která umí třídit ty oříšky od nejmenší po největší velikost. Zároveň přitom zbavuje ty primární slupky, ty nejtvrdší. Zajímavý je, že ta slupka, která potom odpadává dolů tady z toho stroje, tak ta se používá teď třeba na topení. A nebo to můžeš udělat jak v té pohádce Popelka, že to tam normálně kládáš do pusy. A mašo. Takže tahle ten stroj za pomocí plynu praží ty oříšky, a praží se právě po delší dobu, protože když mají pomalý, pozvolný pražení, tak dostávají právě tu pěknou nasádlou chuť. A aby ta chuť byla úplně perfektní, tak ještě tady vlastně tyhle ty dvě lopatky, tím jak se otáčí, tak dostávají dolů z těch oříšků vlastně tuhle tu hnědou slupku. Takovýhle krásný parádní oříšek potom z toho vyjde. Je bez slupky, je pozvolna upražený, takže má krásnou nasládlou chuť, a tenhle ten oříšek je nejlepší právě potom buď na samostatný jedení, tím se nedá udělat chyba, a nebo právě na zpracování pro naše mixitely. Výborně. There's no possibility of some machine to make it like automat. This work? This, yes. Yeah, it is. It's just a sorter, yeah. Yeah, but also if you have a machine automatic, yeah. At the end you need to check by hand. It's better. Claudia, may I ask you about the consistency of this product? Why is it so smooth and nice? Yeah. This consistency is normal because it is natural, our cream, and this is only nuts. Mm-hmm. And this variety of hazelnuts is so rich of oil, and is also for that the consistency is like that. Není vlastně dobře, pokud by ta konzistence byla taková ta hutná, těžká, že by v tom stála třeba ta lžička takhle, musí to být právě krásně takhle tekutý. Tak Tomíku, ty teď budeš nastupovat do první třídy. Kdyby se ti spolužáci zeptali, jak se vyrábí taková mixitelka, dokázal bys jim to vysvětlit? No. Co máme tady v tomhletom kyblíčku? Rozmixovaný oříšky. Přesně, jsou pražený, viď? Rozmixovaný najemno. My to musíme ještě s něčím smíchat. S kakaem. A to kakao je odkud? Venezuela. Jo, je to Venezuela. A ještě jednu věc do toho musíme přidat. Co to bude? Tamhle je nahoře.
Vařené mléko. Sušené mléko, ano. A to všechno dáme dohromady a jak dlouho budeme čekat, než nám z toho vypadne mixitelka? Hodinu. Hodinu, přesně tak, no vidíš. Takže až se tě paní učitelka zeptá, tak jí to takhle krásně řekneš, anebo jí pustíš tohle video a ona bude hned vědět. Wow, it's heavy. Takže slowly, jo? Yeah. Your family is based here in this area for many, many years, like yes. For a couple generation yes. From the 18th century. Who was the first person who put the first tree inside the soil? Is the grandfather of my grandfather. He's the first person. Aha. Tomiku, tak podívej, tak co jsme tady v té Itálii nakonec našli? Našli jsme Alberta, který nám předvedl a ukázal své sady oříšků. Jak dozrávají, jak se sklízí a co se z nich dá vyrobit. Paolo, Alberto, I would like to thank you very much for the time we spent here in Italy. It was a short time, but it was very intensive, very nice. Thank you for showing us everything you can, maybe more. Thank you for all the nuts you are giving us to Czech Republic. Thank you so much. It's a pleasure. Tak, 3, 2, 1, teď. Grazie, toto bene, Alberto. Grazie, to je bravo.